Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 47. Je nadepsána římské číslice a na úvodním žlutém rámečku si připomeneme, co bychom o římských číslicích již měli vědět. Římské číslice mají sedm znaků. I, V, X, L, C, D, M. Co představují? Tak I nebo čárka představuje jedničku, V pětku, x, desítku, l, padesátku, c, stovku, d, představuje pětset a m, tisíc. Pomocí těchto znaků můžeme sestavovat čísla. Čísla sestavujeme skládáním. Tak jak složíme? Pomocí římských čísel, číslic 2556. Číslo 2556 rozložíme na tisíce, stovky, desítky a jednotky. A teďka pomocí těch znaků vyjádříme. Nejdříve 2000. 1000 je m. 2000 vyjádříme pomocí 2M. 500, to je D, 50 L a 6, to je 1 po 5, takže V. I. No a teďka to skládáním složíme to pěkně dohromady a tento zápis římskými číslicemi představuje 2556. Takže ještě jednou. 1993 rozdělíme na tisíce stovky, desítky a jednotky a teďka vyjadřujeme pomocí těch znaků. 1000 M. 900, pozor, to je tady stovka před tisícem, takže CM. 90, 10 před stovkou, 3, tady 90 a 3 ještě tady. To jsou tři jednotky, tři čárky. No a složíme to do tohoto zápisu po, římskými číslicemi, který vyjadřuje 1993. Tak, rozumíme? Já si myslím, že ano, tu tabulku si ještě dáme dolů, podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, zapište římskými číslicemi. Tak, a já se ještě vrátím k té tabulce, protože mě může hodně pomoci, aspoň na začátku. Tady to trošku progumujeme, aby se nám to tam nepletlo, a jdeme na to. 2900, Takže nejdříve ty 1000 jeden tisíc je m dva tisíce jsou dvě M. 90, tak to je tady, stovka před tisícem, takže CM. No a jako desítky a jednotky tady nic není. No a v římských číslicích, když tam nic není, tak se tam nic nepíše. Tak 2900 už máme. 2900 a k tomu je tady 80. 80. Takže pade, tady 80. Takže 50 a 3 desítky. No a tady je to ještě bohatší. 2986, takže 2000 devětset osmdesát šest. Tak, šest, jedna po pěti. Tak, no a já nevím, jestli vám mám tu tabulku nechávat. Asi ne, už byste to mohli umět. Tak, podívejte se na část B a C a zkuste ji vyřešit samostatně. Takže si přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak vám to šlo? Tak porovnáme si ta řešení. Tak já se nejdřív podívám tady u sebe. 80, 86. Takže tady. 1200, 100, 200. 1240, desítka před padesátkou. 1240. A 9, 1 před desítkou. 2100, 2130, 2136. Tak, máte to, a doufám, že jste pochopili, jak se zapisují čísla pomocí římských číslic.